Budeme losovat páté regionální kolo E.ON Junior Cupu 2017 s Luckou Malkusovou z marketingu energetické společnosti E.ON. Lucko, kdy a kde budeme hrát? Tak chtěli bychom vás pozvat 13. května v Rakově. A v Rakově stejně jako ve všech vlastně dalších regionálních turnajích máme 24 týmů. Tady tedy konkrétně díky nemoci jednoho z nich budeme teď losovat 23 a jedno místo zůstane volné na doplnění, tak dá se doufat a věříme, že tam bude 24 týmů. Losovat budeme 4 základní skupiny po 6 týmech, tak jak je naším zvykem, A, B, C, D po pořadě jednotlivé posty. Nebudeme zdržovat a pustíme se do toho. Otevřeme skupinu A, vylosujeme první tým do skupiny A. Tak první tým je Sokol Plzeň Letná. Skupina B a první tým, který v ní bude hrát? Hovorčovice. Jdeme na C. T je Hrádek. A otevřeme i skupinu D. SK Plzeň. No a zpátky do Ačka. Druhá pozice ve skupině A. Sokol Křimice. Druhá pozice ve skupině B. FK Planá. Skupina C a tým číslo 2 v ní nasazený. FK Tachov. A konečně i Dčko. 2D, losovací pozice. FC Tempo Praha. Skupina A, třetí tým do ní. FC Rokycany. Skoro domácí tým tedy. Skupina B a třetí tým. SK Petřín Plzeň. Skupina C a třetí tým. Sokol Město Touškov. A třetí tým do Bčka. Do Dčka. SK Starý Plzenec. A čtvrté týmy. Skupina A. ČAFC Praha. Čtvrtý tým v B skupině. ABC Braník. C skupina a čtvrtý tým. Motorlet Praha. A skupina D, čtvrtý tým. Je to směsice západočeských a pražských týmů, tedy v tomhletom regionálním turnaji. T je Holoubkov. Tak jdeme na páté pozice ve skupinách, tedy do skupiny A na místo páté hrací losujeme. Košutka Plzeň. Páté místo ve skupině B. Dukla Praha. Páté místo ve skupině C. Třeštice. A Dčko. A páté hrací místo. Arytma Praha. No a poslední tým do skupiny A. Kohouti Rokycany. Poslední tým ve skupině B. Tatran Kohoutovice. Šestý tým ve skupině C. Senko Doubravka. A šestý tým do Dčka nemáme. Nemáme a je to tak správně, takže kdo se ještě stihne přihlásit, tak bude na pozici 6D. Těšme se do, tedy konkrétně na 13. května, a není to pátek, takže to nebude nešťastný datum, do Rakové. Těšíme se na vás.